mu dám, jako ty jedno. Ale tady jsou taky nějaký, ne? Ještě prostě jako rezervy, že jo? Teď to upravujeme, že jo? No, tak ono stačí kolikrát fakt jenom málo a... Ty vole, tak já jsem si vzal jenom 1 euro, protože jsem kretén. Abych ty kalhoty možná dole ještě zúžil. Zkušel? Co? Malinko, od kolem dolů. Co? Já nevím, no, asi jo. Malinko, jo. Zúžíme to, ať to pěkně vypadá. Ale to hnedka vypadat jinak, ty kalhoty. Ona se nosí taková ta... A ten druhý oblek, to je jaký barvy? To má vlček.